Takže čaute lidi. Čau. Čau. Takže máme tady pro vás takovou challenge a spočívá to v tom, že zítra máme domluvenou tělocvičnu, půjdeme do gymnastické tělocvičny, kde prostě se budeme odvažovat, budeme hecovat, každý máme 4 triky, které prostě musíme hecnout, prostě, které jsme v životě neskakali, nebo se na ně hodně bojíme. Hodně těžké triky. A kdo je neskočí, kdo ty 4 triky, Ondra má 5, a kdo to nezvládne, kdo to nesplní, stačí jeden. Když jeden nesplní, tak si musí oholit hlavu, úplně do hola. No ty už nemáš co, ale prostě oholit si úplně hlavu. S trojkem a hnedka ten den po tělocvičně si oholit hlavu. Kdo to nezvládne, a takže tak jdem si sadnout na to, že prostě půjdem, pojď, jdem. Do hola, kdo to neskočí. Tak jde do hola. Takže drž hubu, tlačím. Takže jdeme z tělocvičny a dneska jsme skakali, asi jste už viděli video. A já a Ondra jsme svoje heci splnili, ale Tobiáš jaksik neskočil ten double backflip a dneska nás trošku zklamal, ale jakože pokoušel jsem ho, ale prostě dohodli jsme se, že se to nebude počítat. Ano, dopadl takhle. Napřed zadu, napřed tady to vzadu. Já se sílu, no.